Dobrý den, jmenuji se Lucie, jsem koordinátorka poslechových programů a provedu vás prvním ze tří jednoduchých kroků, jak zahájit poslechový program Tomatis. Zavolejte nám na toto telefonní číslo nebo nám napište na tento e-mail a domluvte si s námi diagnostickou schůzku. Děkuji a těším se na zprávu od vás. Zdravím, já jsem Monika, psycholog. Po prvním kontaktu bude následovat osobní schůzka se mnou nebo s některým z mých kolegů. Zkuska bude trvat 90 až 120 minut a vedle vašeho podrobného zadání, s čím konkrétně by vám měl poslechový program Tomatis pomoci, změříme aktuální stav vašeho naslouchání. Výsledkem tohoto setkání tedy bude poslechový test, který s vámi podrobně projdeme, a následně také dohoda, jak bude váš program vypadat. Těšíme se na setkání s vámi. Dobrý den, jmenuji se Leo, jsem certifikovaným konzultantem poslechových programů Tomatis. Od Moniky mám k dispozici váš poslechový test a na jeho základě vám připravím váš konkrétní poslechový program. Zbývá ještě udělat několik malých administrativních úkonů a můžete se pustit do vašeho naslouchání poslechových programů Tomatis. Těším se na shledání s vámi.